Eu aqui. Os Vždycky přemýšlím po ránu. Asi ne, že jo. Pak jako. Tronk. Taky to si mě proteš ze sebou. Tak proč to zavírá? Když se teleportuje, vole, tak to je pěkně na piču, ne? Teď vybuch, kurva. Ne, právě že vůbec. Procházím to všechno na first feel, nikdy jsem tu hru nehrál. Ale jako vždycky jsem chtěl, no. Já jsem mačkal pičovinu do piči, ty vole, tam je to úplně kokocký, ty vole. Jedno na first run. Tam je, aha, tak to je tady. Je tu dvě. Kurva, to piču. Takže když se teleportujou, ty vole. Hurt run? Nebo už ne? Dobře, hudba se změnila, takže už ne. Aby se zaprchl, aby se schránil před ledem. Ty pičo, hej, to je fakt... To je fakt hra, ty vole. Jď jsem schovaný za ple... Jsem schovaný.
No to já chápu. Ale... Ne. Či takže Vicebot mi mění automaticky sám jako hru, jo. Vicebot pozná, co hraju a automaticky změní kategorii. Těžko říct. The heart is his weakness. If I can hit him there, all be over. Je to za plechem? Ale nevím který. Možná DZ-ko. Redko. A Vovko. No něco, co můžeš jako hrát furt, že jo? Protože život a hrát singlovku je docela blbý. Já jsem... jsem hodně hrál Vovko. Mě hodně. Několik let jsem to nechal. Jo, ale nevím, to mě vždycky nějak úplně safe, ne, jako. Já si myslím, že to je můj otec. Jakoby ve hře. Teď zase vyšetřovací ty vole část, kurva ty vole. Zase přemýšlecí vole.
Ale vůbec nevím, jako. To je jako ještě zatím záhada. Ale typu to, že je to můj otec. Zkus vylézt. A neříkej tomu lovecký nůž, není to lovecký nůž, je to bajonet. M4. Nebo dneska AR-15. Jakýho hotelu? No dobře si přežít, to ty vole kost. Ty pič, to sáze šutry. Ty vole, na povrvi. Já mám na YouTube záznam. Je tam není trojka. Trojku tam uploaduju. Flash 4. A je tam jednička, dvojka, trojku tam teď uploaduju. A je čtyřka. Ty vole. Fuck, the plank is gonna break. That was close. Viktor Salá, myslíš? Ono moje jméno, to není tajný, jo? To je jenom... To si přepsala ty? Aha! Já vím, já jsem chtěl upravit text. Já si to připíšu dobrý. Protože mě tady zůstalo to předtím, ta kategorie. A... No, ale text byl jiný, že jo? Jo, jsem si to přehodil. To by ne. No nechci, ale tady není, že jo? Já nevím, kámo, já nevím ani kde jsme.
což pak abych ti řekl, jak je to daleko. Divný palouček. Emma's alone at home. I must get back to her as fast as I can. Nic zajímavého, vajte drž šubu. Má leží rozdřelá baterka. Víte, běž otravovat jinam, prosím. To tady. Víte, ty dostaneš strašně po držce brzo. Mám jít. No, tu dva to stejně není, takže je to jedna, takže musím pomoct. To na single playerovkách. Já ho podrbu, ty vole, pěstí, vole. To na single playerovkách nejlepší, nemusíš extra hledat jako cestu, protože většinou ta hra tě prostě nevede. Emma! To bude nějaký jumpscare, vole, už to vidím, vole. Že to je tak blbá hudba. To je dobrý. Bez toho, ukradli mi její židli. Kdy na mě někde vyskočí, vole. Já už vidím tu... mám zamčený byt, nice. Materka! Co si nevemeš? Tutora! A tady je. Emma. He's been here again. This time. What happened to you? Why do you look like this? I slipped and fell into a stream. I'm all right. He's come back. You hear me? He keeps harassing us. The phone doesn't work. Maybe he cut the wires or... The important thing is he didn't do anything to you. But he could have. Co jsi našla? Look what I found. God. I'm sorry. I shouldn't have left you alone. Did you meet the sheriff? Jo, jako z části. No, I must have missed it. Kecá. I found the telegrams though. And believe it or not, the diary I told you about... Diary? Nicholas's diary. It'll help me decode them. I just need to find the remaining pages and then... You're doing it again! Someone wants to kill us, and all you're worried about is work? Why don't you think about me? About our child? I do think, all the time. Then do something to keep us safe, and do it fast. It'll be over soon, I promise. Hey, well, jump scare. Emma's on edge. She needs to calm down.
better check what the sheriff was up to. Luckily, I've got his car keys. Právě jméno informovanosti musel do toho zásadě způsobem šaret u hlasovní druhého stupně podrobnosti místo. What's this? What's this? In the late 19th century, the Hyde family, in order to avoid further association with the accusations against Jacob Hyde, legally changed their name to Stevenson. What? What the fuck? Am I supposed to believe that my family and the Hydes are one and the same? That's fucking absurd. Someone would have told me if we had such stories in our family history, wouldn't they? Unless it's bullshit. Bullshit invented by the sheriff. He wanted to set me up, mess with my head. Was he even a real sheriff? Fuck, I seriously can't put my finger on this. Prostě si jenom ukradl vole šerifské auto. Třeba brokovnici, kulomet, vole, nemá v kufru. Mal by se ten kufr odevřít. Ježiš Kriste, to je mechanika, ty krávu. Mazipáka se Stalinem? S Leninem, pardon. Where did he get that from? An uncle from the KGB? No nic není. Já bych se mu podíval do motoru, vole. Já vím, že to je Lenin. Tam se jsem se opravil. Nic tady dalšího nemá. Nic, pan to je mrak nic. No, no už je mu to jedno, šerifo, víš, ten je mrtvý. Vlastně jdu. Když je tam ta sekera. No tak teď si zamkne. Bezbolka. I should carefully go through those documents. Maybe I'll learn something more. Jaj, more, tak to řeknu hned, ne? Aha. Takže Jacob Harper podezřelý z vraždy Johna Nordna a jeho syn Nicholas byl v rukou psychiatra. Ve svých záznamech se zmínil o 10 letech mimo domov, takže zdá se, že byl tak dlouho hospitalizován. Vypadá to, že povědomí, ale nemusím, kde jsem to viděl určitě. To naše domě. A já vím, kde to je, vole. Another secret. A hidden room in our house. I have to check it out. That fucker could have even been there when we moved in. Too bad I didn't know about it before. Gates of Hell. Brána do pekel. Jakože na tohle odkazuješ? Ohni.
Ale si něco chci do ruky. Nějaký vajca. This is it. I just need to place the disc in the opening, just like in the picture. To se v noci učiní, ve dne se dočká spravedlivého soudu. To, co je ve tmě neviditelné, jde odhaleno v plném světle. Takže nějaký světlo potřebujeme. Já mi znění. Vesla. Který rok, vole? Tak. Ha? Tak, přesně. 1864. Díky. 1864. Jaký tam bylo číslo? AD. A. A rovná se D. O, R. OK. Máme rok, nice. 1864 AD. Jesus points at the gate of hell. I don't get it. I don't. Tady ne, na ten obrázek ukazuje. Chce něco do ručky. A nevím, co chce do ruky. Vajca. Hrneček, chceš hrneček? Nechce hrneček. Knížku? Je třeba chce knížku, vole. Ej, ty piču, to je mechanika tohle. Boric acid. Ne, to nechce. Ne, to do ruky, aby to fungovalo. Nechce tyhle ten zapalovač? Myslím, že upoznám ten obrázek, ale... Gates of Hell, jasně, brána do pekla. Něco do ruky, jasně, nevíme co, vole. A počítám, že to bude ukazovat něco tady na ten obrázek. Dobře. Ukazuje na, jako nahoru, jako. Něco tady? Nebo nějaký jiný obraz?
Kartičku asi nechce. Domčinou klasika. Domčinou klasika. Picture here, and I'm asking. Gone, eh? Bitch. Ty vole, to je mechanika, ty vole, tohleto kurvava. Rok máme. That number sequence isn't random. Aha. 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 Já jsem nevěděl, že se s tím kolečkem dá točit. Looks like a set of dates. Each corresponds to one letter. Bezva, takže to je zase tady. Takže 1773 plus C. Má se 73. E. Takže první je E. Sumnáct dvacet tři plus M. Sumnáct dvacet tři plus M. C. Je C. A nebo není. Mám 1823 plus C je M. Si 1823 C je M, vole. Počkej. A co, já jsem debil? Ne, 1823 plus M je co, sorry. Plus M je co? No, nebo to může být 1823
Tady je M. A pak tady je M. A může být ještě P. Ty vole. Co tam je? No P, a co tu není, ty vole, tak... Tak, nevím. Ale tímhle tím už točit nejde. Kde točit? Find the letters associated with the dates and arrange them into a word, the cipher will be broken. Nevím, co si teď řek. Ale... ...1823 a M... ...je C. No ale dobrý, tak 1823, když budeme spodní na M, tak je to P, a P tam taky ale není. Já bohej, to bude jinak, to bude jinak, ale. Tímhle točit jde. Víš, jakože... Tohle má? Je? Jak to tam je? Zas, možná jo? Jo, takže já musím brát tohleto druhý. Tohle první a tohle druhý, tak tam je G. A tam myslím, že G tam je. No, tak 17, musíme první. 1773 C. 1770. Co? Je E. Co? Je E. No. 1410. Kolik M? No, no, sorry. Je O. 1307 D. 1307 D je I.
1791 T. To mám. A 966 I. 966 I. Jemba. Egoism. Což dobré, jo. Což dobré. Já bych na to jako možná taky přišel, protože by mi nic jiného nezbýval, ale co by mi to trvalo trošku díl. Královské brokle, není obyčná moc dobrá, to jakože by mohl někde použít. No. Něčeho tady další, jo. No. What do all those words and symbols mean? Father, mother, son, dead. Otec, matka, syn, smrt. Lhás. Zloděj. Origins, nevím, monster. Set. Sadist. He and I. Výbor, so, true, Oba jsme viděli skrz díru ve zdi, co můj otec dělal lady. Lovení nebezpeč... Lovit nebezpeč... Náhraje... Most fun. Jo, lovit nebezpečnou hru je moc vtipný. Co? A jo, lovení je nebezpečná hra. Lovení. Lov. Nebezpečná hra je moc vtipná. Všechny, které jsem potkal, měly dvě tváře. Jednu lidskou a druhou bestie. Okay? Já jsem dlouhý trip bez pohybu. Člověk rovná se bestie. No spíš jakože... Lof je nebezpečná hra, která je moc funny. Ty vole, to nechci, že bych to četl, kámo, to nechci, že bych to četl. No to má stránky ještě, ty kokos. A nepotřebuješ. Háři, zloděj, vrahové, padělaté, monster, sadisté a já. Eh? Lovna, nebezpečná zvířata je ta nejlepší hra, no. Tak. Nebezpečná zvířata. Tady není... Animus. Já mám myslí jako game. Skrze díru ve zdi jsme oba viděli, co otec dělá tamté paní. Té paní, tamté. Ty to pak podíváš na záznamu. Každý, koho potká, má dvě tváře, ne, lidská druhá tvář je šelmy. No. Okay. Chodím na dlouhé výlety, aniž bych se hnul z místa. To ty vole, dobrý materiál, ty vole. Ty chodíš na dlouhý výlety, vole, aniž bys udělal krok, tak vole. Dobrý matroš. Máš zbraň? Kde máš zbraň? Proč nemám zbraň? Nemůžeš bydlet v opuštěném baráku, který je uprostřed ničeho? Bez zbraně. Já to si vemu. To mě ještě bude hodit. The guest host. Someone's at the door. Nepovídej. Nikdo není. Neotvírej.
Když odevřeš a nikdo tam není, tak si pozval ducha do bytu, do baráku. Právě jak svině, vole, že zaklepal, nejenom byl za mnou, okej. To bude zase, vole, scary část. Já si myslím, že ten frér v masce je můj father. No to byl cheater, vole, teleport jak svině. Si myslím, to si myslím. Jakože, no to dostane report, vole, smrt. Že ten frér v masce? No to si ještě tady nebyl, když jsem utíkal. Když jsem utíkal před nějaký, vole, Game of Thrones, vole, Frozen, vole, frajerem. To se leze do nějaký díry, vole. Proč jsem furt v té jeskyni, vole? Po přeskočení podrž mezerník. Jo, aha. Nepropustné tajemství. Ty vole, ještě jsi mě, ještě... VG. Číst. Walter Gilman. A je to v prdeli. Někdo tady je, někdo mě sledoval až do dolů. Doufám, že mu dokážu, že se mu dokážu ztratit. Ten dodůl je skutečné bludiště. Je lehké se tady ztratit. Jakmile se odtud dostanu, půjdu rovnou k paní Marii. Zmínila se, že je v chatrči na břehu řeky poblíž bažiny. Vem si to. What and where? I don't get it. Why? What does it have to do with the missing people and the accident? I must talk to that woman. Especially since the detective couldn't write down her testimony. It's been 10 years. I hope she's still alive. Lidi bažiny, já už jsem venku. Okay, hra říká tudy. Because I must. Hey, voda mě zabíjí. Tady se svítí, takže půjdu tudy. Kurva, to jsme v Louisianě nebo co? To byl nějaký jumpscare, už to vidím. It's happening again. I can hear someone who's not here. It must be the woman who wrote to the detective, Maria. Bez pochyby. Jo, tak je. Oh, Patrick. Je ty pičo, tady ta mechanika těch dveří, to mě zabije, hele. Tak se spos. It looks like there's something in the water. Something big. Fakt. Tak konec hry, vole. Ať mi to řeklo, že jako nemůžu nic. A nemám zbraň, bych to zastřelil. No tak nic, no. Tak nejdem do vody, no. Týpek řekl, že tam prostě nemáme jít, tak tam nepůjdem.
ono to jako jinam nejde, kámo. No nic, tak to riskneme asi. Dvě, vole. Tak seš... A kam mám jít? Kamhle. Bomba, ty vole. Tamhle jo, mám dojít. Já si piču, vole. To stíhám, au, pouzlo mi to do prdele. Dobrý nápad. Dělej, vole, vrvi to, debile! Ježi Kriste! Mare! Okay, v klidu, hele, děvče. Maška nic, Zaru nic. Tak nic, jdem. V pohodě. You ugly bitch. Ty svině. Vole, Baldr hraje Hunta. Baldr, vole. To bych si nedovolil. No, tak tudy to nepůjde. Počítám, že jako... Vej je tamhle. Jo. Právně. Vůbec si mě nevšímej, vůbec si mě nevšímej, vůbec si mě nevšímej. A... To je.
OK, tak tady nemám jít, že jo, logicky, mám jít tudy. Na střechu taky ne. Nemám ho čím distraktnout, takže... Takže let's fucking go. Šejze! Tady. Nejš. Kam mám běžet pak? Tamhle se svítí, takže tamhle. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Čo vole? Že mi to řvalo, ty vole, jinak bych se poslal víc, ty vole. Ještě se to zapl, ty vole, jinak bych se víc zesral. Ty vole, tady vykoubím ruku, ty vole, na tom kole. No, ono to nefunguje, počkej. Fuck. Já jdu blbě. Tak už aspoň vím, co je v té vodě. Ale už bych tady měl víc moderátorů než diváků. OK, tak One more time. Why are you running? A protože musím, vole, asi, proč asi brady, vole? Shit. Ej, FPSka, co je? Co je tady? Co mi načítá? Už tady dropuje FPSka. Jo, tady skočíš nahoru. Hej, proč mi dropuje FPSka? Ty vole, mě už z toho tady mrdá, vole. Hej, proč mi dropuje FPSka na 25, ty vole? Dobře, no, tak já si, vole, poštelu, vole, rozlišení. Vyhlazování střední. V-sync. Efekty, okay, střední, tak si říkám vysoký, postprostřed zvládě jenom střední, vysoký, ultra. Ty vole, mělo to vliv na jedno FPSko. To jsem nečekal. Aha, bažina asi docela jako zatěžovaná kompa. Co mi říká, že mám jít dolů, vole.
To se mi hodí. Ale nechci půjít. Kurva, vyskoč na to! Ne, debil do píči, ty vole, ta hra vymrdaná, vole. Jo, protože, vole, mechanika hry mi nedovolila vyskočit na to, vole. Já jsem kurva, jo, tady. Aha, nemám dát sem. Takže to obejdu. Do kolečka do kola. Tady máme to kolečko. No, ale nahoru se nedostanu, že jo? Pičo, ty vole, tak to je kokotina, vole. Čo, ale nesnáším skákací hry, vole. Nepůjdu petroleje, doplňoval jsem petroleje. Teď to spadne? Ne, dobře. Pomyslel, vole. Uděláš piču, vole, zamrkávo. Jsi ščůrák. Zase utíkám. Já nestíhám, utec! Tak ti do píči. Jej, tohle mě nebaví. Co? Dělej. Mě se to nezajímá, že něco padne. Au. Čurák, vole. Ne,
proč takovýhle části hry tady jsou? Pro Krista pána. People. Fuck. Přidám hlasitost, ať taky si užijete. Kavír. Efo bude. Já hraju Fasmu, mě dechání za krk nevyděsí. Tohle by mě ale mohlo jako trošičku jako vyděsit, jo? Jako... jako co si budem? Já to čekal, vole, ale nečekal jsem jako úplně takhle. Ale čekal jsem to. Tady se svítí, tak půjdeme tudy. Tady je zavřeno. Tady nic není. Svítím ho s tím pomocí. Someone nailed Maria's dog here to scare her? Jak si poznáš, že to je psí hlava? Tak si pozor, že to je psí hlava, vole. Že je to hlava vlka. Haló? Why are you running? Why are you running? Nevím. Ale kam, vole, to jumpla přes to, nebo? Tef. Já se svítí, takže jdeme tudy. Jsou doma, svítí se tady. Hm.
Vole, na to, jak je ten barák ve stavu, tak ty dveře jsou docela jako v perfektním stavu, bych řekl. Jako až k údivu. Jakože ten celý barák je takový trošku jako v háji. Ale Laky, co říkáš na tohle? No one has lived here for years. The woman claims she knew our family's dark secret. I have no idea what the hell she meant, but maybe there's something left. Some records, anything. I'll search the place while I'm here. Ale Laky, umíš se střihat? Moc ne. Tak se uč, potřebuji střihače. Když jsi na jedné škole, tak se uč, potřebuji střihače. Někdo zažil nežil roky, ale tady se svítí, to je hustý. You! How dare you come here! Go away! In the name of Christ, be gone, Satan! Mě říkáš se. Co se děje na nahání? To píči skupiny. To jsem... Nestih. Why are you running? Why are you running? Protože to hra chce, abych běžel. You! How? Okay. Just fucking run. Just fucking run. Before I leave, I should look for some kind of written record.
Maria might have left notes. A řekl mi, že když si budu stěžovat, skončím špatně a co mám jako dělat. Ten starý opec, můj bezbožný manžel, se ve smlouvě vzdal práva na odškodné, jak ho znám, udělat to za několik láhví, ale ať mě nestraší, řekl jsem soudci, že vím všechno, že výbuch v dole bylo prostá vražda. Nikdy se zapadl, co by někomu to udělal, ale teď nevím, co si udělal, co si zbavil. You will not escape the Lord's punishment. Your sins will be revealed. Lord, take their souls. Take their souls and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls. No. Já už někde spadnu a zase bude rán, vole. Bylo trošku scary. Ty vole, to je moc moc dlouhý. Jak jsem kdysi řekl Plešákovi, to je moc dlouhý, číst nebudu. Někdo jí chtěl uškrtit tímto růžencem. No to si jak uhod. Damn, the door's locked. I can't lockpick it. Maria always has the key on her. Maybe if I'm careful enough, I can steal from her. Co prosím? Jak vole? You thought I wouldn't know that I'm just a blind old witch and no one would believe me. This must be the last note. Time to leave. This isn't just an abandoned house. Something terrible has happened here. I can feel it. The evil here is palpable. That woman has been dead for a long time. And she won't rest until she kills me. I must get out of here as fast as I can. Jaký ale ukradnu klíče? Ty jsi neviděl? No asi teď se mi to tady ukládá, nice. Ty vole, to bude zase pičovina. Ty vole, ty jsi dobrý, vole. Jsem úplně nečekal, že to bude až tak rychlý. A čím jsem dál, tím víc umírám, vole. Kdybych jako šáhl takhle jenom. Zavři ty dveře. Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done, for we are one, we are one. Jak je mám ukrást? Už jsem nedržel, ale. Už jsem ty klíče držel, jo? Akorát jako... ještě nebyl úplně vončo, jako. Jako pokrádat ducha je docela takový...
Není to úplně jako cool. Úplně se ti to jako nemusí hned povést, jo? Ukrádat ducha. Jsi čurák. Musím rychle. Ale pak jaka mám utéct, vole? Špatný dveře! Myš mi nefunguje! Špatný dveře! Ještě najít cestu, kudy mám běžet. A bude to zajík. And no one would believe me. Dear Lord, I know that their mercy is divine. Dear Lord, you can take me into your wing. Dear Lord, I pray to thee. Give me salvation. Oni nejdou zavřít. Vole. Já bych třeba nějakou mapu. Co? No, jsem venku. Safe. Ok, zase to nice. No. Jo. Jo. I'm not safe here. I need to get out of this damned swamp. Tak proč jsi sem chodil? Jumpscare? To se mohlo čekat? What have you seen? Tell me! Tak ty kýkneš pod krkem? Who killed those people? Who blew up the mine? What is my family secret? Tell me! Jako, já si nemyslím, že ji dokážeš zabít. Old Hyde, the detective was wrong. It was him who killed the devil himself. Wherever there's violence and tragedy, there's you. Wait! Stop! You hear me? Who are you, for God's sake? For fuck's sake. If it wasn't my father, then who? And why did he do it? Who is he? Why did he kidnap and murder? What does it have to do with me and my family? Whoever hides behind that mask. This time, I can't let him get away. OK.
To bude zase ty vole vyšetřovací vole verze, kurva. No, fuck, don't do this to me now. Stop. Jak jsi se ocitl v autě? Nikdo neví, dostaň se na hladinu. No, to by jako... Bylo fajn. O piču, vole, nevím, kde jsem, vole. Kudy, vole? Kudy, vole, pičo? Bude vřít dveře, nebo? Ježiši Kriste! Teď umřu tady! Nic nedělá! Já tam nemůžu plavat! Hej, hro! Tak si děláš prdel, vole? Jo, aha. Gun. Kurva, gun v hajzlu. Uhni. Uhni. Utopíš se, kámo, nemáme čas se tady rozlížet. No, teď jsem z těch quit time event. Uhni, uhni, vole, uhni, pičo. A jak jsi ocitl v autě, vole, který prostě vlítl do vody. Son of a bitch! I never thought he would do something like that. It's not just the keys and the messages, he wants to get rid of me. Emma, she stayed at home and he's there with her. Já nic jiného nedělám, než se jenom vracím domů, vole. Já jsem doma. Střihne jumpscare, vole, scénu. Zase se to vrátí a já zase chci se dostat domů, vole. Já nic jiného nedělám, než se vracím domů. No, očividně tady nikdo nezaučil poprvé. Bugger. Já nedělám nic jiného, než se vracím domů. Mám pocit, že polezu tam na ty zdi. No, ne, polezu dobrý. Uf. The house, Emma. Just a little more. I can do it. I have to. Dobrý den. Proč neběží? What's going on? Where is it coming from? Nevím, ale ukládala se mi hra, takže to mě děsí. Já nevím, já tu hru neznám. Já vůbec nevím, co se bude dít, vůbec neznám storyčko. Jo, aha, to je nějaký flashback. Uva, dobrý most, ústavníček. Hele, to je ten frajer. Emma? Emma, you here? Už je zase zamčený místnosti. To je nahoře. Aha, rozházený věci, to je problém. Už vidím pluser. Tak, co mi tady jumpscare, ne? Nic. Fuck, I can't believe it. I'm too late. He's taken her. You had to fight him. I left you at the mercy of that motherfucker. Emma, I should have been here. I should have protected you. Chico. Tak on ti říkala furt jí dokola, říkala nechávej doma samotu, ne vole. Není věc skříň skvěna? No? Kurva vole.
čekám nějaký skurvený jumpscare, vole. Still lock. The lock. Mně se jde až moc mě zahra. Where did he drag her? Our basement. Why? Nevím, ale chtělo by to třeba nějakou zbraň. Bude jumpscare, kurva, já to vidím, ty vole, to je tak skurvený, ty vole. Něco na mě vypadne, vole, nebo skočí, vole, už to vidím. Zamčený, jak jinak. Jsem lopatku, vole, něco, vole, píčo, od ruky, nějakou zbraň, vole. Zamčeno. Tady to někdo prokopal. They went this way. He knows this house better than I do. Hej, to bude jumpscare jak svině. To bude jumpscare jak svině. Jen si sekerku. Jdeme. Proč si vypl baterku? Asio. To není Casio, to je Asio. Tak pokud v masce, není můj otec, ale jeho vrah, tak kdo vlastně je? Kdo ublížil všem těm lidem? No ale tak proč mě vždycky sejfne jako? Mě mě chtěl zabít a byl to vrah mýho a se tak mě ale už několikrát sejfnul. Mě chtěl zabít, tak už na to měl, ty vole, tolik příležitostí. Teď jsem zase jde na lodi, vole. Já to jebu, vole. Ty máš ochu, ty máš, co máš za matroš? Who are you? Ale má fancy klovou. You won't deceive me anymore. We end this today. No ty vole. Ale má strašně fancy klobouk. Ok, mám lucernu, takže je to flashback zpátky. Bro, čekej. Ty zmrdy teleportovací. Čekej, ne, kurva, že tě má furt nahánět, ty vole. Já už vůbec nevím, nikdy na té mapě sem, ty vole. To je hostinec. Tady někdo... Ten neměl, vole, SA. Dobrá, ASS. Tak. Jak? How is that possible? No, to si tak říkám. What's happening to me? No, nevím. S systém, no. Je to jenom, ale... Je to jenom S. Judge Norton. Why am I seeing him again? Proč znovu? No, to nevím, kámo. Oh, scoundrel. I never wished you well, Norton. But this... It was him, Jacob. It was him. Who? Počkej. Mine. That was Jacob. Where Jacob? I'll get you out of here, and you'll tell me everything. To byl nějaký soudce. Asi. This way, quickly. You are the wyatt. Ow.
počkej, tak... Hele, slyce, no, tak... Já myslím, že to je ten... Myslím, že to je ten starý, když mají, mají stres furt fancy klobouky. Ty piču, hej, já to nechápu. A ten prorozpadlej, to byl... Souce Norton. Tak si debil, vole. I've told you time and time again, you snot, you can't come in here. This is a job for grown men. They go deep underground, drilling and sweating away in the dark to extract the ore from the earth. You only get in their way. Tak je to můj táta, vole. Why does it all come back to me? I must get out of here. Já nedělám nic jiného, než se snažím odtaď dostat. Kámo, vole, já ne... ne... Jak dostanu ten krupáč? Tak. Pičuje. No dobře, tak na to potřebuji teda ten krupáč, chápu. OK, tak vezmeme tuhle cestu. A teď vezmeme tuhle. Aha. Já jsem zrovna nohama. A tam tady jsem teda při... Já jsem na stropě. Furt jsem na stropě. Kurva. Kudy? Ne. No piči, ty kudy? Tak tudy? Ne. Tak já už nevím, kterou cestu, tak tudy. OK, tak jednoduše, hele. Tady je zeď. Tak vezmeme první tuhle. Tato není. Tak vezmeme tuhle. Začneme pravou stranou. Taky ne. Tuhle. Taky ne. Tak tuhle? Protože já mám skočit do té děvory, vole. Jako já jsem pro všechny, OK? Nevím. Jo, to je správná cesta. Do you really want to sit in the dark? Do you like breaking rules? Forgive me, Father. It won't happen again. Where to now? Up. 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 Do domu Jacku Hada bylo na tom místo mučení, kde bylo možná držen nejen Norton, ale další, kteří z posledních letech bez stopy zmizeli poblíž Blackstone. Ten podezřel Nicholas Hyde, pobývá v jedné z místních budov, ale jeho duševní stav nemůžeme mít výslech. Mladý Hyde z největší pravděpodobnosti kvůli traumatu zbavení kontaktu s soukromým byl okamžitě poslán do nemocnice pro duševní nemocné. Providence. Včera doufá, že až se dneska, tak on je, bude schopen vysvětlit, kde se jeho otec skrývá. Jak je to jeho fotr, vole?
A nebo, vole, jeho děda? I'll go crazy if you don't let me out. I'm sorry. Don't be sorry, Nicholas. He will be sorry. What? Who's there? We have to help each other. The whole world is against people like us. Nebo jsem to jako já, ale je to mé jako roztroušená skleróza? Nebo co v tom smyslu? And they will pay. Your old man jako and the others. No, no, no. We cannot think that way. We can do anything. Ever since he said you ruined his life, since he started to lock you up in here, I deserved it. He cheated on her, did you know? And he didn't want her to have you, the most respected son of a bitch in Blackstone. Stop it! You're confusing me! It's time for revenge. First, I will fuck up the mine. What do you say? I know where the old man keeps the dynamite boxes. This way. This is my chance. Co? Co je moje tvoje? Nevím, jestli by je úplně správný běžec a... You fucking brat! Father, I didn't do it! Stay away from my inn, Nicholas! Don't scare off the guests. Don't steal from the rooms. But I've never, I swear to God. How dare you take his name in vain? You have no God in your heart, you damned little shit. Said a hustler with a heart of shit. It's not just things disappearing in this inn, but the guests too. You were supposed to help me, not get me in trouble. People are trouble. You will see that when you finally open your eyes. Now, it's time for me to open fire! Try that. You're back, Nicholas. You knew you couldn't escape punishment. Father? The real us. Is this possible? She blew up the mine! Murdered all those people! John was right! Don't come any closer! Stay away! Same one.
Já si myslím, že to je jeho druhá osobna, už jenom podle toho, jak se jmenuje jako celkově ta hra Beast Inside. Jakože nesvůra uvnitř, tak si myslím, že to bude něco jako v tom, že ten týpek má, nebo moje postava má něco jako tu roztroušenou sklerózu. A že prostě je to jakoby moje druhá osoba, osobnost. Is this really happening? Kde jsem teď, kurva? What's going on? Where's that voice coming from? Sere na nás, no? Happening right now? Adam! Adam! Emma? Emma, are you here? Nic, já ho pak zabanuju, ale za to. I must have lost my mind. Hej, týpku, počkej. Je to byl ten Agent 47. Jo, já ho pak zabanu. Is it real? Or is it just my imagination? No, I'm hearing things that don't exist. Myslím si, že to je jako představivost, no, nic proti, ale... Někdo tam je jumpscare, já už to vidím. Hele, zrcadlo. It's just like... There's no coming back. Vězná brána, vole. A teď jsem ten týpek v tom klobouku. Bez tak jo, vole, teď jsem... Teď jsem určitě ten týpek v tom klobouku, vole. Ne, nejsem. It's over. You can't get away. Hear me. You're not going to get away with it. I know what you did. I followed the trail of your crimes. I've been to all the places you've spilled blood. There's just one thing that remains a mystery. Why? That's beyond my grasp. So many people have died. Speak up. Tell me. Why? Why not? The question is, why did you do it? He hurt you, I know. And I opened your eyes and then you saw your father's reflection in every human being. A world full of beasts in human disguises. No one was innocent. Evil was eating at their consciences like a cancer. That's and me. Who do you think you are to decide if they deserve to die? They certainly didn't deserve to live. They just think about it. Your father's partner, that old crook, desperate to get rid of us. The detective, a vulture feeding on the tragedy of commoners. Tilda, a miner's widow and a vicious bigot who wished everyone all the worst. And last but not least, the judge, a grafter and a regular scoundrel. I've seen worse. Right, your father, a true role model for that small community. I know they were not good people, but what you did to them... I protected us, don't you see? I saved your life. Yeah, that's okay. Or maybe you're just a bloodthirsty sadist who looks for guilt in others in order to blot out your own. You know where you would be if it wasn't for me? In that fucking darkness. The old man would be pissing on your grave, and all of fucking Blackstone would still be full of human vermin. Maybe. But that's not an excuse. I don't need one. The choice is simple. You let the vermin spread, and they will take over the world, or you wipe them out, protecting the righteous few. They will call you a lunatic. So what? There must be another way. Like what? You'll wash your hands of it all?
You'll hide from humanity in a fucking cave. You'll fall back into madness like the last time. You'll tell the doctors you don't remember anything, really. If you get rid of me, they'll squash you like a bug. You think you can just snap your fingers and I'll be gone? Přijmou skutečnou povahu, popřít zlou osobnost. I'm the one to blame. Ne. I won't deny it. Jsme jaký jsme, nebudeme se na nic hrát, nebudeme se přetvařovat. Dostal jsem jako bestie. Ježiš, a já se asi... There's a line now between you and me. You've become my prisoner, and you'd better start cooperating. What are you talking about? What are you trying to achieve? I'm the one asking questions here. Name. What kind of sick game is this? Emma, for fuck's sake! Emma. Emma Stevens. Really? Nadia Kamayeva. In the 60s, you underwent training in one of the KGB centers in Russia. Did you or did you not? What? What training? Where's my husband? Adam! We've recovered part of the report. Maybe all that she told me was a lie. The KGB called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to Soviet intelligence. Was I really so blinded by love? Where did you get this? Who sent you? She refused to talk, but she doesn't deny the allegations. What have? Už nechceme. What have you done to me? Ty bych už to trochu stoličku trošičku zamotaný. Adam, you, why? What happened to you? 10 years together, and you've been pretending all this time. Adam. What happened to you? Why are you talking like that? Nicholas was my great-great-grandfather. Would you believe it? His diary opened my eyes. You have to be very careful about who you trust. The world is full of beasts. Stop it! You're delusional! It's me. You hear me? I'm your wife. We're expecting a baby. Remember? It was just a shikor. War creates front lines even in our homes, in our bedrooms. Anyone can be the bad guy. But sometimes... Please. Ty vole, co? Zabij Emu? Sebevražda? Zabij Emu, sebevražda, zabij Emu, sebevražda, zabij Emu, sebevražda, co mám dělat? Zabij Emu, sebevražda, zabij Emu, sebevražda. Já se nechci zabíjet. A ona je agent. Sebevražda? Čili se zabiju, tak... Okay. Sometimes it's the one we love that turns out to be the beast. No! Sorry, Emma. And this is the end! Can I... Ale to má ještě několik konců. This life goes when the Polskara. I stumble. Andrzej Kowalski, Albert Zaguma, Olegio Suskaidze, Marcin Dobrowski, Piotr Slobodzian, Michał Grzeda, Michał Bada, Marcin Gerzu Perzynski, Paweł Baszczak. I've lost hope. Okay. Save my soul. I've made my last mistake. Good game, ono to má víc konců. Na něj můžeme pak na ty konce... Ty co? It's time to hunt. Ale jako storyčkově a celkově, jako jak to bylo zamotané, to bylo jako super, super storyčko. Konec? Konec? Jako mechanika hry mě trošku jako otravovala s těma dveřma a šuplíkama. Šifry byly fajn, ty byly zábavný, ty mě bavily. A zamotání celkovýho příběhu, že jsem to vlastně já, to bylo fajn. Bylo to jako cool. Takže jako super, mě to bavilo.
Možná se potom na YouTube podíváme na další konce, jak to vypadalo. Ale teď jdeme papat. Žlaky, měj se, dobrou chuť přeji, Kuberu. Já ho zabanu, hnedka jak to vypnu, tak ho zabanu. Maj se hezky. Nevím, to mám, špagety. Špagety mám, no ty jdeš do křemíkovýho nebe. Ajsa a dobrou chuť.